Hezký podvečer, dámy a pánové. Děkuji za pozvání na diskusi o 11. září a událostech, které za těch uplynulých 10 let následovaly 11. září. Po první tezí bude, že 11. září 2001 byl útokem ve válce, která začala mnohem dříve. Nebyl to ani první útok, ani poslední útok. Byla to válka, kterou nepřímo a nízkou intenzitou vedly země, či lépe řečeno režimy mnohých arabských islámských zemí na Blízkém a Středním východě proti západní společnosti v době 11. září za posledních 20 až 30 let. To znamená od konce 60. s větší intenzitou od konce 70. let 20. století. Tyto režimy podporovaly kauzy, hnutí a skupiny, které měly za čest útočit na západní cíle. Těmi režimy v zemích byly režimy v Libii, Sýrii, takzvaná palestinská autorita, nechvalně proslulého Yasira Arafata, byl to Irák, byl to Irán a byl to taky Afghánistán. Pro mnohé lidi v tomto regionu bylo dobrou zábavou a velkou ctí zastřílet si na západního muže, abychom byli genderově korektní, taky na západní ženy, děti, starce. Tyto skupiny byly aktivně, materiálně, logisticky, politicky, vojensky podporovány právě onými režimy. A západní země se tvářily, že žádný válečný konflikt neexistuje, že je to všechno věc pro policii, tajné služby, justiční systém. V 11. září 2001 se to změnilo a západní země, alespoň některé, se rozhodly ve válce, která byla v západu vnucená, se rozhodly v této válce bojovat. Co bylo adekvátním řešením, co bylo adekvátní reakcí a co naopak nebylo adekvátní reakcí? Domnívám se, že po 10 letech můžeme již začít hodnotit, co bylo správné a co nebylo správné, i když stále si musíme připomínat onen slavný bonmot Chou En-lae, člověka číslo 2 v čínském komunistickém maoistickém režimu, který když byl dotázán, co si myslí o velké francouzské revoluci, tak někdy v první polovině 70. let 20. století řekl, že ještě příliš brzo na to jí hodnotit. Ale domnívám se, že po 10 letech lze adekvátně alespoň nějaké soudy vyslovit. První. Podle mého názoru bylo naprosto adekvátní a správné zaútočit proti režimu. Tyto režimy se konkrétně identifikovaly s protizápadními kauzami, hnutími a skupinami. Podle mého názoru kterýkoliv nebo každý z režimu Libie, Sýrie, palestinské autority, Iráku, Iránu nebo Afganistanu bylo legitimní, správné v reakci na 11. září svrhnout a zničit. Nebylo nutné svrhnout a zničit každý, ale jakýkoliv z nich a každý z nich bylo legitimní a správné pokusit se zničit. To rozhodnutí, které nakonec bylo učiněno, bylo rozhodnutí svrhnout dva režimy, afgánský a irácký. Můj osobní názor je, že to bylo málo, že by byly svržené režimy 3, možná dokonce 4. A nicméně, v tomto momentu, po událostech let 2001 až 2003, nastalo něco, co já hodnotím zpětně, jako odklon od správné strategie, jejíž cílem mělo být zabezpečení bezpečnosti obyvatel západu směrem k demokratizaci arabského islamského světa. Na základě teorie, která může nebo nemusí být pravdivá, že pokud by arabský islámský svět byl demokratický, my budeme žít ve větším bezpečí a naše bezpečnost se dramaticky zvýší. Tato teorie může nebo nemusí být pravdivá, opět říkám, po 10 letech je příliš brzo vynést definitivní soud. Ale každopádně můj názor je ten, že bezpečnost nás primárně nezávisí ani nemůže záviset od toho, jaká forma vlády vládne na druhém konci světa, případně v cizích zemích. To, co je naším legitimním zájmem, je to, aby vlády, ať už jsou jakékoliv v jiných zemích, nebyly otevřeně nepřátelské vůči nám. A pokud budou vůči nám otevřeně nepřátelské, tak možná velice rychle zahynou. Toto mělo být to sdělení,
které mělo být vysláno režimům těm, které podporovali notoricky a dlouho tu západní skupiny. Trošku odbočím. Zmínil jsem, že v reakci na 11. září by bylo bývalo možná adekvátní svrhnout režim Muammara Kaddáfího. Svržení Saddamova režimu ale učinilo z Kaddáfího člověka, který ačkoliv mohl být velice odpudivý a hnusný jakožto tyrán. Od podzimu 2003 vůči nám západu nepřátelsky nebyl. Takže pokud chcete znát můj názor, letos, v roce 2011, zda my západ, nebo NATO, jakožto instrument západu, jsme měli zasáhnout do libyjské občanské války, tak můj názor je negativní. Neměli jsme. Neměli jsme, protože Kaddáfí od podzimu 2003 neučinil jedno jediné nepřátelské gesto vůči nám. A máme mnohem jiné a větší problémy ve světě, kterým to musíme věnovat, než otázka, jaká vlajka, zda zelená nebo červenou, černou, zelená trikolora bude vládat bengálským materialismem. Saddám Hussein samozřejmě byl v důsledku své sebeidentifikace tím nejotevřeněji protizápadním vládcem v arabském muslimském světě. A proto já považuji rozhodnutí jeho stranou za velice správné a logické. To, na čím pro sebe mám otazník, za ta armáda, která svrhla Saddáma Husseina v březnu, dubnu 2003, neměla pak opustit Bagdád a vydat se například směrem na Damašek. A nyní mi dovolte chvíli se vyjádřit k kritice Američanů při okupaci Iráku poté, co byl režim Saddáma Husseina svržen. Můj nynější názor je ten, že americká vláda, respektive jednotlivé její agentury a ministerstva byla velice rozdělena v názoru na to, co dělat s Irákem po svržení Saddáma Husseina. A víceméně vyskytovaly tři silné názory. Jeden, který reprezentovalo ministerstvo obrany, lidé jako Rumsfeld a Wolfowitz, a kteří měli ten názor, že podstatné je svrhnout Saddáma a okamžitě, co nejrychleji, předat moc Iráčanům, konkrétně iráckému exilu. A nepřistoupit dlouhodobé okupaci Iráku. Proto taky ten armádní sbor americký byl velice malý, dostatečný na to odstranit odpor Saddámovy armády, ale naprosto nedostatečný pro vykonávání policejních funkcí v rámci Iráku. Tento názor prezident Bush zastával velice krátce od pádu Saddáma v dubnu 2003 až do 11. května 2003. A tento názor reprezentoval tehdejší správce Iráku generál Jay Garner. 11. května 2003 byl nahrazen Paulem Bremerem, kariérním diplomatem. A v tomto momentu prezident Bush se přiklonil k druhému alternativnímu názoru, k tomu názoru, který zastával stejný partner, ministerstvo zahraničí. A tím názorem byla dlouhodobá okupace Iráku a příprava země na demokratizaci. No a třetí alternativní názor, který částečně byl taky realizován, byl názor CIA. A názor byl ten, že v Iráku má pokračovat vláda strany Baas, protože v ní CIA měla nejvíce svých lidí, ale bez Saddáma. Můj názor dnešní je ten, že kdyby se prezident Bush rozhodl konzistentně jakýkoliv z těchto tří názorů zvolit, bylo by to lepší, než v průběhu času nedat šanci ani jednomu a postupně je zkoušet. V důsledku toho, počet amerických vojáků v Iráku byl naprosto nedostatečný pro tu politiku, která byla zvolena v květnu 2003, to znamená dlouhodobá okupace a snaha demokratizovat zemi. A proto roky 2003, rok 2004, rok 2005, rok 2006 byly prodlužovanou agonii, která vypadala tak, že Amerika sice vyhrála válku proti armádě Saddáma Husseina, ale prohrávala mír, ztrácela Irák. A bylo možné legitimně znášet otázky o Vietnamu. No a v roce 2007, nebo ještě přesněji na konci roku 2006, prezident Bush k jeho nehynoucí slávě, možná jedné z mála, proti radě všech těch the best and brightest, kteří mu radili podepsat Irák jako ztrátu a stáhnout se rozhodl pro pravý opak, pro navýšení počtu amerických jednotek, které pak realizoval dnešní ředitel CIA generál Petraeus. A v důsledku tohoto Bushovo angažma v Iráku není naprosto katastrofou. Irák není primárním problémem pro Západ dnes, ale zásluha
i vina samozřejmě patří prvnímu veliteli a tím v té uplynulé dekádě byl především prezident Bush. Dovolte mi na závěr tohoto příspěvku se podívat na současnou situaci. Za prvé, chtěl bych říct, že nejzásadnější námitka, kterou já považuji za nejzásadnější proti politice Západu nebo konkrétně Spojených států, jak v Afghánistánu, tak v Iráku, byla ta, že válka proti terorismu v zahraničí povede k pošlapání občanských a politických svobod doma. Jinými slovy, libertariánská námitka, libertariánsko-izolacionistická námitka, která trošku v těch dvou příspěvcích přede mnou zasněla. Můj názor je ten, že 10 let po 11. září my na Západě jsme svoji svobodu neztratili. Svobodně můžeme se bavit o všech aspektech veřejné politiky. Já jsem byl před 11. září 2001 čtyřikrát ve Spojených státech a po 11. září 2001 desetkrát ve Spojených státech. A mohu vám na základě vlastní zkušenosti říci, že ti lidé tam jsou svobodní. A vzdor panu Jakubovi při vší úctě, nemalé, kterou mám učiněnou, bych se ho chtěl zeptat. Zákonem Patriot Act, jaké nadbytečné pravomoci dostal americký stát, které před 11. září 2001 neměly všechny evropské státy? První otázka. Které nehorázné pravomoci, tyranské, ničící svobodu nás, zákonem Patriot Act získal americký stát, které před 11. zářím neměla Česká republika, například za pana premiéra Václava Klause. A druhá otázka, kterou jsem chtěl zeptat. Řekněte mi oběť zákonu Patriot Act, nevinného člověka, který trpí. Já vám řeknu, oběti politické korektnosti v Evropě na základě restriktivních evropských zákonů, kterým nehrozí snad vězení zatím, ale pokuty. Lars Hedegaard, Geert Wilders, Elisabeth Sabatič-Wolf a tak dále. Řekněte mi jméno jednoho jiného Američana, který v důsledku zákonu Patriot Act trpí. Obávám se, že strašidlo zákonu Patriot Act je hodně přehnané. Asi tak přehnané, jako bylo v 50. letech strašidlo McCarthyismu, toho hnusného senátora McCarthyho, který neměl na práci nic jiného, než hodné levicové intelektuály kriminalizace. Druhá věc, kterou bych chtěl zmínit, je ta, že po 10 letech můžeme si to říct, že Osama bin Laden, ať už se nyní nachází kdekoliv, a já nezvažuji o čistec, se nestal hrdinou arabské islámské mládeže. Není vlnou budoucnosti arabského islámského světa. Davy mladých mužů a žen na náměstích arabských měst neřvou pryč s Izraelem, ať žije Osama bin Laden. Ale to, co křičí, je pryč s bin Aliem, Mubarakem, Kadáfim, Asadem, Sálihem a tak dále. Osama bin Laden svůj zápas, abych řekl sentimentální bušovskou terminologii za srdce a mysle arabské islámské mládeže prohrál. Což ale neznamená, a tady velice souhlasím se svými předřečníky, že jsme vyhráli my. My jsme zatím nevyhráli. Domnívám se, že oné druhé dekádě nebo v následujících letech ten konflikt proti nepříteli, který není terorismus, terorismus je jenom taktika, a tím nepřítelem je radikální proud islámu, neboli politický islám, neboli islamismus. Tak ten zápas je více, nebo má být více psychologicko, ideologicko, politicko, náboženský uvnitř našich komunit v Evropě, než vojensko-intervenční v zahraničí. No a poslední věc, kterou bych chtěl zmínit, a ta bude zřejmě dost bolestná, pro mě bolestná je, se týká otázky, kterou opět letmo pan Jakl zmínil. Týká se názorů, které jsou reprezentované velice elokventně kongresmenem Ronem Paulem. Otázka byla, zda může někdo Rona Paula považovat za levičáka. Mým názorem je, že pokud je o jeho názory na domácí politiku, aniž ekonomickou, sociální, morální, kulturní, rodinnou, jakoukoliv, federalismus, práva státu, cokoliv, v žádném případě. Ron Paul je představitelem autentické pravice, pokud je o jakýkoliv aspekt vnitřní domácí politiky.
Jde o zahraniční politiku, podle mého názoru je představitelem radikální levice. Otázka je, co považuji za pravicový názor na zahraniční politiku. A můj osmý názor je ten, že od roku 1940, kdy Winston Churchill nahradil Neville Chamberlaina a generál Charles de Gaulle vypověděl poslušnost maršalu Petrénovi, pravicová pozice v zahraniční politice byla obhajová západní společnosti, obrana západní společnosti a nulová tolerance vůči zahraničním nepřátelům, ať už mají barvu hnědou, nebo rudou, nebo v případě islamistů zelenou. A v této otázce, jak Ron Paul, tak někteří další lidé, Marie Rothbard, ekonom, patří k zahraniční politice, k radikální levice. Takže, abych to shrnul tak, teroristů islamistických je dnes mezi námi málo. Já se obávám, že antiteroristů, těch, kteří považují za správné bojovat proti islamistickému terorismu, je bohužel ještě méně. Ale co je nejtragičtější, je, že antiteroristů, to znamená lidi, kteří jsou přesvědčeni, že lidé, kteří chtějí bojovat proti teroristům, to znamená antiteroristé, že jsou větší hrozbou, než teroristé samotní, tak obávám se, že těchto je až příliš moc. A v tomto aspektu Usama bin Ládin, i když se smaží v pekle, bohužel vyhrál. Nejenom lidé na antikapitalistické levici, ale i mnozí lidé na pravici se domnívají, že v tom konfliktu posledních 10 let my Západ jsme tou zlou stranou. Pro tyto lidi antiteroristy jsou teroristé menší hrozbou než antiteroristé, jako například Dick Cheney, Paul Wolfowitz, George Bush a další. A toto je skutečná tragédie 11. září 2001. Děkuji.